Jan Bendík je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Zdravím, děkuji za pozvání. Co si cestou jsem poslouchal? Cestou jsem poslouchal vlastně nic. Já teda spousta lidí mě nechápe, že mám vždycky vyplý rádio. A celkově neposlouchám vůbec muziku v autě. Občas jako jo, ale to musím mít dobrou náladu na to. Já mám rád ticho, jako když jsem v tom autě a rád jako vnímám svoje myšlenky a tak. Co jsi poslouchal naposled, když nebude? Co jsem poslouchal naposledy? Tak to jsem poslouchal Stevieho Wondera, For Your Love. Jedna je z jeho starších písniček a je to jedna z mých nejoblíbenějších věcí. Já o tobě vím, že jsi jako jeden z mnoha hostů tady prošel dětským sborem, to byly, myslím, že Bonnie Puery. Ano, ano. Co ti to dalo vlastně pro tvoji kariéru? Jak na to vzpomínáš? Já na to vzpomínám hrozně jako krásně. Tam byly super, hlavně super parta kluků. Jezdívali jsme různě na, vlastně cestovali jsme různě na vystoupení a hlavně ty tréninky byly super, jakoby ty naše společné, takže ty zkoušky byly asi na tom to nejlepší, jsme tam měli spoustu jakoby srandy jsme zažili a hlavně pro mě to byla velká zkušenost, protože jsme tam nespívali úplně to klasický, co teď zpívám já, ten styl, a bylo to spíš do takový ty klasiky, že to bylo spíš do takového až trošku do toho operního stylu. Takže pro mě to spíš dalo takovou tu techniku, kterou doteďka používám vlastně při koncertech. Takže vycházíš z toho, na to jsem se vlastně chtěl zeptat, jestli jako to něco, z čeho dneska můžeš čerpat. Určitě, určitě. Naučil jsem se tam vlastně třeba dýchat bránicí, což mi dlouho dělalo problém. A pak jsem na to úplně strašně dlouho zapomněl. A pak, když jsem byl na konzervatoři, tak tam mi to, ta moje profesorka na techniku učila a znovu jsem se k tomu vrátil a hrozně mě to usnadňuje vlastně tu práci na těch koncertech a hlasivky a tak dále, takže jsem se k tomu zase vrátil, to, co jsem používal vlastně v tom Bonnie Puery. Ty jsi ale kus svého dospívání strávil v Anglii, v Liverpoolu, tam jste vlastně žili s rodinou 2006 až 2009. A když jsi přijal do Anglie, co to vlastně tehdy pro tebe znamenalo? Jak jsi to vnímal? Bylo ti, myslím, že 12 nebo 13, pokud se nepletu, nebo tak ne? Tak pro mě jakoby ta cesta do Anglie byla celkově jako neuvěřitelná cesta, protože jsem vlastně v tu dobu nikdy nikam necestoval s rodinou. Byli jsme opravdu pořád jenom v tom Hradci a teď najednou úplně do jiného světa, do jiné komunity, dá se říct. A hlavně jsem neuměl ani slovo, celá moje rodina, takže jsme měli říct maximálně hello, how are you a to je všechno. A teď najednou tam žijete mezi těma lidma, chodit do školy a mluvit s nima prostě nohama, rukama, jako opice. Takže to bylo takový jako srandovní, ale zase já jsem docela učenlivý, takže jsem se během půl roku naučil anglicky, tak nějak. A pak už to šlo samo, pak už jsem se spíš soustředil na tu školu a na tu hudbu třeba, co jsem tam měl, co jsem tam dělal s tátou, takže... Tak. Ten Liverpool je samozřejmě hodně hudební město, pochopitelně Beatles a taky Elvis Costello, Zoo Tones, spousta dalších. Ty Beatles jsou tam na každém rohu, všude jsou tam fresky členů a Penny Lane a Strawberry Fields. Jak jsi to tam vnímal? Šel jsi se podívat třeba do klubu Cavern, kde začínali? Já jsem tam dokonce zpíval. Já jsem tam dokonce zpíval, vlastně jsme založili s mým tátou Gypsy Brothers, kapela, romská kapela. A my jsme původně mysleli, že tam budeme hrávat třeba, já nevím, každý pátek pro žijící Romy, co tam žijou. Ale ono to tak nebylo. My jsme moc ty Romáky tam nezajímali právě. Jednou jsme zpívali vlastně v komunitním centrum pro romskou komunitu. A ok, tancovalo se, bavili se, ale byl tam jeden Angličan, který si nás všiml a chtěl nás vlastně, chtěl nás ukázat Angličanům, protože tam tato hudba, tu tam moc jako neslýchali. Takže pro ně to bylo takový jako exotický, dá se říct, protože my jsme hráli opravdu fakt tu starou takovou jako až trošku do latina muziku. Takže když jsme měli první akci ve městě vlastně pro ty Angličany, tak tam fakt se každý bavil, tančil a pro mě to bylo jako kdyby tu hudbu slyšeli úplně poprvé. Takže o to víc jsem si to užíval a najednou jsme dostali nabídku, že v tom Cavern klubu vlastně budeme vystupovat. Vystoupili jsme a teď najednou vidím všude ty podpisy. Najednou cítím tu atmosféru, že tam zpívalo tolik legend, že jsem tomu vlastně ani nevěřil. Já jsem tam zpíval teda
asi 2-3 písničky. Nic moc, jakože žádný velký koncert. Jenom jsme tam jako bokem něco zahráli a to je všechno. Tak on ten klubík je vlastně dost malý, že jo? To pódium je maličkatý. Je, ono to bylo dost komorní, jako nic velkýho, takže tam se jako nejde, já nevím kolik lidí. Nechci ani plácet, ale je to opravdu malinký. Ale jak říkám, pro mě stačily i ty 3 písničky se tam zahrát, protože to je vlastně taková vzpomínka na celý život. On vlastně někdy tou dobou celkem dost se celosvětově, hlavně v Anglii, vlastně vzbudil zájem o romskou hudbu i zásluhou soundtracku k filmu Sherlock Holmes Liga stínu, myslím, že se to jmenovalo, kde Guy Ritchie tam použil vlastně nějaké slovenské, vlastně romské kapely a tak podobně. Vnímali jste vlastně i potom nějak jako zvýšený zájem, ty jsi to trošku říkal, že jo, o tuhletu hudbu? No právě, že tu celou dobu, co jsme tam žili, tak jsme opravdu jezdívali různě po Anglii právě s tím mým tátou a s tou naší kapelou. A měli jsme docela našlápnuto. Měli jsme dělat třeba předskoka na Gypsy Kings v Barceloně na jednom velkým koncertu v jedné aréně. Klaplo to? Bohužel ne. Bohužel to neklaplo, protože já jsem v tu dobu vlastně, kdy ten koncert byl v Superstar. Jasně. Takže tam jsem bohužel nemohl odejít a bohužel, takže jsem to oplakal aj s tátou. Ale dělali jsme třeba předskokana v Liverpoolský filharmonii třeba ESMA, to je taková rumunská, dá se říct, naše královna romská, takže to byla taky velká pocta. Takže jí jsme dělali taky předskokana a tak různě jsme právě hráli po těch městských akcích a pořád to stoupalo nahoru a nahoru. A dokonce jsme nahráli i několik písniček ve studiu, kde právě i třeba Beatles nahrávali, kde tam byli prostě jako doma. Takže ten Angličan, který si nás tam všiml v tom komunitním centru, nás cpal najednou pořád všude a všude a stal se naším manažerem. A bohužel to nedopadlo, no. Možná to tak mělo být. Ty ses potom přihlásil do soutěže, to bylo Academy Idol, ještě vlastně v Anglii to si vyhrál. Pokud se nepletu, myslím, že jsi zvítězil. Co to vlastně přesně bylo za soutěž? V jakém to bylo formátu a rozsahu? Ta soutěž už neexistuje, škoda, protože si myslím, že ta soutěž měla velký potenciál. To jsou vlastně různé školy po Anglii, které soutěžejí, kdo je největší talent pěvecký. A bylo tam vlastně přihlášených asi 45 škol z Anglii, z různých měst. A z těch všech škol jsem se dostal vlastně do toho finále a z té finálové šestky nebo sedmičky, už ani nepamatuju, kolik to bylo, tak jsem to vyhrál. No. A s čím jsi to vyhrál? S jakou písničkou? Co tam to... Vyhrál jsem to s písničkou When You Believe od vlastně Mariah Carey, Whitney Houston. Takže s touhletou písničkou jsem to vyhrál a vůbec jsem to nečekal, protože tam, jak říkám, jakoby já mám pocit, že v zahraničí jsou na každém rohu talenti, jako, nebo lidi, co zpívají stejně jako já. Těch lidí tam je opravdu hodně a že jsem to vyhrál zrovna já, do teďka to nechápu, protože tam ta konkurence byla opravdu obrovská. Ty ses potom o rok později přihlásil do Československa Superstar, to vlastně byla tehdy, se to jmenovalo, kde si skončil tuším čtvrtý. Ano, vlastně, ano. Čtvrtý. Je to 13 roků zpátky, zase si dobře počítám. Neříkejte to, proboha, to je šílený. jak na to vzpomínáš, takhle s odstupem? Vzpomínky jsou krásné, ale už bych to asi nechtěl zažít. Jak to? Protože pro mě jako 15-letý, já jsem to jako 15-letý kluk nebo puberták nevnímal až tak, protože to byl fakt obrovský záhul. My jsme se vlastně museli učit třeba 2-3 písničky a do toho jsme vlastně jezdívali autogramiády přes týden a byla tam opravdu hodně práce a nebyl tam vlastně čas na to, aby jsme se ty písničky učili, které jsme třeba nikdy v životě ani neslyšeli. No a teď najednou den předtím prostě to byl jediný den, před živým vysílání, kdy se ten člověk mohl našprtat tu písničku. A to byly takový stresy na mě, že to je jediná věc, na kterou nerad vzpomínám. To bylo opravdu šílený. Ale zase zkušenost mi to dalo obrovskou do života. Obrovskou. Už vím, jak se třeba tváří do kamer. To už mi zůstalo až teď. A mediální trénink prostě. Mediální trénink, přesně tak. A to je k nezaplacení takováhle zkušenost. Nicméně v těch 15 letech, když člověk vlastně projde takovou soutěží, často se říká, že se ty lidi potom odstnou v určitém vzduchoprázdnu. Vlastně mají za sebou soutěž a teď čeká, co z nich vlastně vypadne, jaká bude ta deska. Jsou tam ty očekávání. V 15 letech ten člověk toho za tolik úplně neví. Co jsi vlastně myslel, že ty bude následovat, nebo co jsi chtěl potom udělat?
No, tak to je to, že já jsem vůbec nevěděl, co bude. Vůbec. Já jsem myslel, že prostě projdu soutěží a to je všechno. Takže jsem na to docela prděl a vůbec jsem si nedokázal představit, že bych měl jako koncertovat. A s čím vlastně budu koncertovat? Takže jsem tak nějak vlastně po soutěži měl půl roku jako tak nějak volno a pak najednou to chodily různé nabídky vlastně na koncerty a začal jsem vlastně zpívat s písničkama, se kterýma jsem vystupoval v Superstar a to už mě pak nebavilo, tak jsem vystupoval 2 roky. A v šuplíku jsme měli spousta písniček, měli jsme hotové věci vlastně na desku, která nikdy nevyšla vlastně po Superstar. A z toho se ten repertoár vlastně vůbec nepoužil na ty moje koncerty, takže já jsem vlastně přišel o takové svoje dětství, 16, 17, 18, to jsem prošvihl, protože jsem fakt jezdil pořád. A pak najednou pád na zem a já jsem myslel, že tohle všechno bude trvat věčně a že ta sláva bude prostě pořád jakože Bendík, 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 všichni budou milovat Bendíka, ale tomu tak nebylo. Takže jsem pak nastoupil na školu a už vlastně skoro nikdo nevěděl, kde je Bendík. Co se vlastně stalo? Proč ta deska nevyšla, jak jsi říkal teď? To je strašně dlouhý. My jsme se právě mysleli i to, že to, co jsem všechno třeba vydělával za peníze, takže že ty peníze taky budou věčný. Já jsem neznal peněžní hodnotu. Můj táta taky ne, my jsme z chudý rodiny, takže jsme si naplno užívali ty peníze, které jsem vydělával a mě bylo jedno, jestli to utrácí můj táta, moje máma. Já jsem jim prostě ty peníze dal a žijte si krásný život. Takhle jsem to prostě bral. A můj táta mi dělal manažera, ten o tom věděl úplně jako nic o tom nevěděl. Takže to byla další věc. A peníze třeba, které jsme měli mít bokem na desku, tak ty jsme prostě utratili a neměli jsme na tu desku, takže prostě nevyšla. Ty jsi potom nastoupil Mezinárodní konzervatoř v Praze, vlastně studium. Měl jsi potřebu se doučit něco ve zpěvu, jako že jsi vlastně měl pocit, že máš ještě co se učit a že se to chceš teda doučit? Jo, já právě kvůli tomu, že já jsem dodělal vlastně 9 tady v Čechách, nebo vlastně v Hradci. A říkám, co bude dál, to by byl trapas, kdybych jako neudělal školu další, jak by na mě koukali lidi. Tak jsem teda jako říkal, OK, tak půjdu teda na konzervatoř, zkusím to, přihlásím se. A přijali mě. Takže jsem tam pak šel vlastně s tím počítal, OK, dal jsem to, no tak teďka se můžu naučit spousta dalších nových věcí. Můžu se naučit herectví, můžu se naučit cokoliv budu chtít. Takže jsem pak jakoby ty první 2 roky jsem to hltal, opravdu mě to bavilo. A učil jsem se tam tu techniku, o který jsem ze začátku mluvil. A to mi dalo opravdu strašně moc. Paní Galamacku, kterou zdravím, třeba to bude sledovat, tak ta mě naučila opravdu strašně moc. Ale pak už mi to místo toho dávání bralo a já tu školu nedodělal. Ty jsi tam studoval, pokud vím, ale popový zpěv přímo. To bylo zaměření popový zpěv. Jak se vlastně učí popový zpěv? V čem je to třeba jiný než jazz nebo klasika? Tam právě, že popový zpěv, tam jsme právě řešili tu techniku v těch popových písničkách. Měli jsme interpretaci, takže jsme si mohli vybrat jakoukoliv písničku, kterou mi ta profesorka dala. A tam právě my jsme většinou vybírali fakt ty nejtěžší písničky, které existují. A pilovali jsme to do té doby, dokud jsem to nezvládl. Což mě dalo obrovskou vlastně zkušenost, protože jsem se tam naučil právě, jak pracovat s těma výškama. Že to tam nemusím pořád prát a prát, abych si nezničil hlasivky a takovýhle vychytávky. Takže v tomhle tom spočíval vlastně ten popový studiu, nebo jak to mám říct. Ty jsi říkal, že ta kariéra se z ničeho nic zastavila vlastně pro tebe nečekaně. Co jsi potom dělal? Co vlastně následovalo? A jak jsi dostal do bodu, kde jsi dnes? Mm-hmm. Tak co následovalo? Našel jsem si práci, dělal jsem vlastně v kině, normálně jsem nahazoval popcorn nebo lístky a tak dále, takže se to tam jako různě střídalo. Ta práce mě bavila, měl jsem tam kamarády a pak najednou se vlastně vyskytla příležitost stát se členem boybandu New Element. A tam jsme natočili vlastně single, točili jsme už nějaké věci na společnou desku. A tam jsem najednou zjistil, že to není úplně to, co bych chtěl dělat, že radši klidně půjdu v tom kině, budu v tom kině a tohle to fakt dělat jakoby nebudu. Já kluky jsem miloval, ty byly super, ale prostě
jsem z toho měl spíš depresi, než abych tam prostě s nima vystupoval a tak, nic proti ním. No a pak jsem teda odtamtud odešel, no a jak to mám říct, no. Koho ty vlastně dneska v tom popu považuješ za svoje vzory? Fuha, tak třeba Bruno Mars, teď už teda až tak popovou muziku nedělá, ale je to bůh pro mě, to je fakt bůh, protože ten, co dokáže, to, co on dokáže na tom pódiu, tak to málo který umělec v dnešní době dokáže. Ten prostě může stát za tím pianem, nebo sedět vlastně, pardon, sedět za tím pianem a může klidně vést celý koncert jenom za tím pianem a nic nedělat. Prostě to tam jenom dávat s tou kapelou a úplně to zabíjet. Já vždycky, když slyším jeho, tak prostě se celý rozpouštím a to, co tam vlastně dokáže ta kapela, jak to dokáže zahrát, to prostě jen tak nikdo nezahraje, to je šílený. Ty vlastně ale v té tvojí hudbě se věnuješ, jsou tam samozřejmě prvky romské hudby, ale je tam také hodně výrazné, jsou tam prvky latína, poslední single Seniorita, který vyšel teďka, myslím, ano. V srpnu. Uh-huh. Co si myslíš, že mají vlastně tyhle dvě hudební vlivy společného, protože samozřejmě každý vychází z trošku jiného hudebního módu, dá se říct, ty nejsou stejný, ale co mají společného? Tak společný je rytmus. Já mám pocit, že některé staré romské písničky mají právě ten podobný rytmus nebo takový ten podobný nádech toho latína. A pokud se nemýlím, tak flamenco pochází z romské kultury. Flamenco je vlastně... No, jak říkám, z romské kultury, takže už teď to tam vlastně navazuje trošku do toho latína malinko. Gypsy Kings taky vlastně jedou takový latino styl. Ne úplně ten moderní styl, ale jedou prostě takový ten... Víte, co myslím, já nevím, jak to mám popsat. Takže tam to cítím spíš jako srdcem, než abych jako... Hudební teorie. Přesně tak, abych dával dokupy hudební teorie. Tam prostě, pokud to tam jde s tím srdcem a jde to dokupy, tak prostě se mi to líbí a dám to ven. On konec konců i vlastně Django Reinhardt, což vlastně jeden z nejslavnějších vůbec kytaristů jazzových, tak vlastně taky byl jako rumský muzikant, taky tam ty vlivy byly. Kdo je tvůj nějaký vzor, dejme tomu vlastně z těch jako z romských hudebníků? Máš někoho takovýho, kromě Bruno Marze samozřejmě? Pro mě to jsou a budou vždycky Gypsy Kings, protože já je poslouchám snad od doby, co jsem se narodil. Mě je doma pouštěli prostě celkově všechny jejich desky. Miluju všechny jejich písničky, tvorbu. A z českých jakoby umělců, ta už tady bohužel není, to je Věra Bíla. A to se mi vlastně splnil taky takový sen, že jsem s ní spolupracoval, měl jsem s ní krásný vlastně single a plánovali jsme turné, jenže ona těsně před turné zemřela. Takže, ale i tak to byla pro mě čest a vždycky to byla Věra Bílá tady v Čechách. Existuje v rámci vlastně romské hudby nějaký networking třeba v Evropě, že ti muzikanti o sobě vědí, zvou se na akce, spolupracují? Je něco takového? Jako mezi Romákama? Ano, jako v rámci romské scény, nějaká komunita. To je na tom to nejhezčí, že my se dokážeme jakoby spojit všude. Já prostě jezdím třeba do Polska na jeden obrovský festival a tam se najednou potkám s různýma umělcema třeba z Ameriky, který jsou taky Romáci, který hrajou, o kterých vlastně skoro nikdo neví, že to jsou Romáci, nebo z Rumunska, nebo z Moskvy. A právě díky tomu, že když řeknete nahlas, že jste Rom, tak si toho všimnou právě i z těch jiných světů a spojíte se kdekoliv, rozumíte si a zaspíváte si starou písničku. Takže to je na tom to nejhezčí, že se tam můžeme jakkoliv spojit. Když se řekne, že jsme Rom, tak jsme najednou rodina, plácneme si a jsme jedna krev. Ty ale neděláš vlastně jenom hudbu, vy taky se s tvým bratrem Marcelem jste rozjeli projekt a YouTube kanál, který se jmenuje Romflix, pokud se nepletu, je tam několik vlastně seriálů a má to velká čísla, některé ty díly, například jako Ďábelské cikánky, mají miliony shlídnutí. Jak tohle vlastně vzniklo? Tak tyhle ty projekty vznikly jako jedna challenge, dá se říct, kterou jsme já s bráchou prohráli a díky té výzvě jsme prostě museli natočit video, kde jsme za ženy, nebo převlečený za ženské role. No a když jsme dali ven to video jako prohranou sázku, tak to mělo obrovskou odezvu.
A najednou jsme viděli ty čísla a viděli jsme, že to lidi baví. Že tam bylo minimum vlastně negativních komentářů. A teď my si říkáme, OK, no tak tohle to je šílený, to jsme vůbec nečekali. Tak jsme řekli, OK, tak pojďme vymyslet další věci. Tak jsme začali točit dál vlastně dvě temperamentní role Iveta a Marcela. A ty měli ze začátku obrovský úspěch. A pak jsme si vlastně sedli v čínské restauraci společně s mým manažerem Lukášem Raymondem a on plácel jen tak jako ze srandy. Pojďme vymyslet nějaký seriál romský. Tak jsme se na sebe podívali a říkám, no jo, ale o čem to bude? Tak můj brácha vlastně plácel, tak půjdeme tam za ženský. Lidi to mají rádi, tak prostě uděláme si z toho srandu. A on, tak jo. OK, budou to ďábelský cigánky, bude se to jmenovat ďábelský cigánky. Tyjo, tak to bude bomba, já budu Olivia, ty budeš Alexis. OK, tak to najednou bylo. A během, nekecávám, 3 dnů Lukáš Raymond napsal scénář. A vlastně během dalšího týdne se svolali lidi, začalo se natáčet, vyšlo první díl a bum. Viděli jsme prostě ten obrovský zájem, že chtěli vědět, jak to dopadne dál. No a teď už jsme dotočili vlastně, teď budeme točit 4. sérii. Takže mazec, je to velký mazec. Doteďka nechápu, jak je to možný. Mimo to vlastně točíme ještě další projekty, reality show, točíme ještě seriál Roma Place, kde už hrajeme normálně za sebe, jako za kluky, který má taky obrovský úspěch a za ten Romflix jsem fakt jako vděčný, že tady pro ty Romáky, ne jenom Romáky, samozřejmě pro všechny, může někdo něco udělat, protože tady je málo prostě jakoby seriálu nebo komedii pro romskou komunitu. Vy tam nosíte v těch ďábelských cikánkách docela vysoký jehly, podpatky. No to jak se vám na tom chodí? Ze začátku jsme si říkali, počkej, ale to není sranda. Říkám, jako, umíš si představit ve vedrech být převlečený v šatech a já nevím, v kožiš, to jsou fakt jako my, co tam máme za kostýmy, to je neskutečný. A ještě mít na sobě jehly, jako, budeme tam mít bitky prostě, kde se budeme prát a pořád ty jehly budeme mít na sobě. Tak jsme se to museli tak teda nějak naučit, chodit doma po obýváku ze začátku a říkám, to není tak až těžký, jako. No ale pak to čte, že jo, 9 hodin prostě na jehlách a pak si říkám, tyjo, ty žensky jsou fakt frajerky, jakože tohle to dávají. Jaké máte další plány tady s tím kanálem? Já vím, že jsi někde říkal, že byste chtěli dělat vlastně velké projekty pro romskou komunitu, co přesně to znamená? Tak teď se chystáme na jeden velký projekt, ale já o tom ještě nemůžu mluvit. Bude to mít úplně jiný vzhled, bude to mít opravdu velký, velký vzhled. A opět seriál. A nebude to vlastně jenom o romské kultuře, bude to tak jako celkově. Nemůžu nakousnout ani špetku, škoda. Ale určitě se mají diváci na co těšit. A jak říkám, není to vlastně jenom pro tu romskou komunitu. Ale jak říkám, sledujou nás právě. Já to vnímám někdy, třeba u těch ďábelských cigánkách, tak tam vnímám to, že to sleduje třeba 60% gáčů a 40% cigánů, romáků, pardon. Takže tam fakt jdu třeba po ulici a místo toho, aby na mě křičeli Honzo, na mě říkají Olivia a nevěděj, jak se jmenuju mým opravdovým jménem, což je docela sranda. No. Takže těch projektů je opravdu hodně. Jakoby teďka vlastně dotáčíme další série Roma Place, takže těch seriálů a projektů a videí a reality show je hodně. Já taky ale vím, že teďka chystáš společný single s Kapitánem Demo, bude a i klip. Jak to vzniklo? Tak vzniklo to tak, že mě oslovil. Já jsem teda čuměl, že oslovil zrovna mě. A tak jsem si říkal, tak co to bude za spolupráce, co to bude za věc. Tak mi to teda poslal, já jsem si to poslechl a říkal, tak toto bude hodně šílený. Je tam vlastně ve spolupráci i Zdeněk Godla. A bude to taková sranda, co jiného očekávat od Kapitána Dema. A já taky nechci úplně prozrazovat, ale mají se lidi opravdu na co těšit, protože tohle to bude velká sranda. Kdy to asi bude venku? Já už čekám jenom, až mi řekne, kdy dotočíme videoklip a kdy se to dá ven, takže zatím čekám já. Takže není to moje věc, není to moje písnička, takže o tom nerozhoduju já a o tom rozhoduje bohužel jenom Kapitán Demo. Takže písnička je hotová, dotáčí se jenom klip, vlastně pak to půjde ven. Písnička je hotová a musím říct, že fakt jako já jsem z toho do teďka půjde hotový, když to pustím v autě. Vydal si teďka ale nový single v srpnu, jak jsem říkal, bude následovat po něm nějaká deska? Nebo vlastně zajímají tě ještě desky jako větší formáty? Jo, já jsem vydal vlastně 2 desky
ale zatím mě to úplně nic neříká. Já chci teďka, já jsem říkal, že chci dospět k nějaký větší vlastně desce, třeba za 2 roky. A chci postupem času jako na tom jako dělat, mít na to víc času. Není jak se do toho hrnout a být zavřený ve studiu a rychle pojďme něco složit, pojďme udělat něco. Chci k tomu jakoby dojít postupem času, ale teďka se spíš stávám na ty singly, protože u mě to má jiný dosah než ty desky. Takže z toho mám i větší radost, že víc mě to baví. Takže teďka spíš ty singly. No. Ještě k té Anglii, přece jenom si tam žil 3 roky, vlastně vyhrál si tam talentovou soutěž. Neuvažoval si někdy, že by ses tam vrátil a na ten úspěch tam navázal a vlastně zpíval tam? Nebo neuvažuješ o tom furt? No takhle, já právě když jsem byl na té škole a když už, jak jsem říkal, že už nikdo nevěděl, kdo Bendik je, tak jsem vlastně skončil školu a byl jsem takhle na mále. Vlastně už jsem byl i domluvený tam se známýma, že bych k ním šel bydlet, a než bych se postavil na své vlastní nohy. No ale pak najednou bum a jsem tady, takže jsem samozřejmě Anglii miluju, tam je to skvělý a doteďka se tam rád vracím, dokud se tam jezdím i vystupovat, ale zůstanu tady zatím, dokud to je v této fázi. Pro koho tam dneska vystupuješ? Je to vlastně pro tu romskou komunitu také, nebo vlastně jsou tam ti Angličani, kteří třeba chodili na Gypsy Brothers? Ty už si mě asi nepamatujou, bohužel, ale jak říkám, jezdím tam vlastně pro žijící Čechy a Romy, co tam žijou, takže tak různě se to tam zcukne, dokonce mezi nimi jsou i jako Angličani, Indové dokonce se přijdou podívat, takže to je fajn hrozně takhle jako vidět tyhle ty komunity mezi sebou. Když jsi tehdy vlastně v té Anglii byl, co tě tady na tom Česku, nebo co ti z Česka nejvíc chybělo, po čem se ti nejvíc stískalo? Po jídle. Co konkrétně? Já nevím proč, ale tam prostě měli takovou zvláštní mouku, že se potom nedali udělat dobrý knedlíky. Takový ten naši český. Oni nemají polohrubou mouku, myslím. Tak, tak, tak. A tak máma s tím vždycky bojovala, sice udělala knedlík, ale nebyl až tak jako dobrý. A ty suroviny tam nebyly takový, jak tady. A to si tady stěžujeme, že nemáme kvalitní suroviny. A pak když půjdeme někam jinam, tak budeme brečet, že nám chybí to, co máme tady. Takže to byly takovýhle prkotiny, maličkosti, třeba. Ty značky sice nemůžu říct, ale je to taková hnědá česká značka pití. Takže vlastně. Chutná to jako kola. To klidně můžeš říct, nám to tady nevadí. Jo, ne, miluju kofolu prostě, ta by tam chyběla. Naopak, co ti chybí teďka z Anglie? Jo, tak teď mi chybí Doritos zase. Z jídla. A lidi celkově tam jsou všichni tak jako free, tam nikdo nic neřeší, nikdo nikam nespěchá. Lidi celkově mě tam jako chybějí a nevím, mně přijde, že tam je všechno na háku prostě. I když jdete ven někam do klubu, do hospody, tak sice to tam je trošku drsnější, ale mně se to líbí. Bavili jsme se o tom, že vlastně po tom Sherlocku Holmesovi se zvýšil zájem o tu romskou hudbu, ale to byly různě vlastně balkánská dechovka, která z toho taky vycházela. Tak podobně. Balkány, no. Jak to vnímáš třeba, jaký je ten zájem o to teď v současné době? Proměňuje se to nějak, jde to nahoru, dolů, stejně? Fuha, to je těžká otázka. Já jakoby to vnímám podle sebe, podle toho, co já vydám. A mně se hrozně líbí, nebo mě dělá už jenom radost to, že když stojím na tom pódiu a vidím vlastně neromy, který zpívají moje texty, romský texty, tak to mě udělá obrovskou radost, že se tam vlastně najednou všichni zcuknou a neřeší nikdo, jestli je bílej, žlutej, černej, oranžovej. Prostě je to najednou prostě jedna krev, tancují, zpívají a baví se. To je na tom prostě to nejlepší. Takže na tomhle tomto vnímám, že se ta hudba posunula dál a nikdo neřeší, jestli je to romská hudba nebo ne. Takže doufám, že to půjde už jenom pořád vejš a vejš a vejš. Nejenom u mě, ale u dalších romských umělců a romské muziky. A tak. Já ti děkuju, že jsi přišel na rozhovor. Měj se hezky, ahoj. Já děkuju moc. Ahoj. Jestli se vám pořad On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.